Tomáši, prosím tě, 4 góly a vítězství 6-0, takže hodnocení dneska bude úsměvný. No, tak samozřejmě důležité je, že jsme vyhráli, to je super, ale důležité je, že jsem dal 4 góly. Takže spokojenost, ne, vážně, teď mám spokojenost, protože s každým mančaftem je to těžký, tady mladí kluci běhaví, ale myslím si, že absolutně jsme to měli pod kontrolou celý zápas, nedali jsme víceméně, nevím, jestli oni měli vůbec nějakou šanci, 6-0 zasloužený, hotovo. Šel to možná trochu respekt, je to rezerva třetí ligy, takže samozřejmě asi jsme to šli s pokorou, ale ten polčas první už to jasně určil, jak se bude ten zápas vyvíjet. No, tak on paradoxně to byl podobný zápas jako minulý týden, tady ty Bčka, to jsou fakt strašně mladí kluci. Myslím si, já nevím, teda jestli některý z nich hráli juniorskou ligu, pro mě absolutní nesmysl, protože to ty kluky přibrzí a pak je to vidět i tady na úrovni přeboru, že prostě nám nestíhá a sice běhají, pracují, jsou možná fotbalovější než my, ale to je povápno a tam to končí. 4 góly. Propracoval ses do čela kopaňských Střelců, takže dneska se ti dařilo? No tak jak říkám, já se chci propracovat do čela úplných Střelců, no a hlavně chci, aby nás to bavilo, což si myslím, že od začátku sezóny nás to baví. Myslím si, že to baví tady diváky, dáváme spousty gólů a když budeme hrát co nejvejš, tak já budu jedině spokojený. Na závěr, bylo tam po čtvrtém gólu byla nějaká tam perlička o nějakém bonusu, o cestě na Arsenal a podobně, je to zveřejnitelný? No tak já bych si hned poměřil na rozhovor našeho golmanka Jirku Švarce, protože v poločase ještě kejval hlavou, že jo, že hrajem, ale po zápase už říkal, že se vsadil s někým jiným, takže nevím, pro mě je to tak, že já odlítám, ale nevím, jak se k tomu postaví Jirka, že se tejte jeho, jo. A kam odlítáš, aby to diváci věděli? No tak je to normálně Londýn, není to úplně jako to, co bych chtěl, asi bych letěl radši na Fenerbahce z Galatasaray, ale jako, nevím, tak můžu zkousnout i ten Arsenal, jo. Takže Liga nebo Liga mistrů? Jo, to nechám na Jirkovi, já se nechám překvapit, jo, ale myslím si, že určitě to bude nějaký šláger. Když se děkujeme, ať se daří. Dobrý, díky. Rado, dneska všichni hodnocení velice příjemný, protože 6-0 s Meteorem. Co k tomu? Čekal jsi to výsledek, jak je uspokojil? Tak uspokojil maximálně samozřejmě. Zase jsme na sebe ušili bič, řekl bych. No a jsme tam, kde jsme chtěli být, na prvním místě. Trenéři nás dostali trochu pod tlak možná před zápasem, protože věděli jsme, že se můžeme dostat na první místo a tak už jenom nespadnout. No. Každopádně sezóna je dlouhá, tam to ještě se může prolínat, tam Králice mají odložený zápasy, to samozřejmě nás taky tam v tu chvíli vyneslo i díky tomu. Každopádně určitě musí říct za tým, že, nebo co si o tom myslíš ty, jestli na to padne nějaká euforie a máš pocit, že by se mohlo dojít, že by mohlo dojít k nějakému podcenění, nebo prostě, že by to mužstvo začalo trošku lítat někde v oblacích? Asi ne, doufejme. Řekl to dobře, sezóna je dlouhá, já jsem to vzal spíš na sázky. Nevím, v tomhle musí spíš nás držet u zemi trenéři. A možná mi starší hráči jako to nějak ukočirovat, aby nepřišla nějaká euforie, poctivě trénovat a jít od zápasu k zápasu. No, nic víc k tomu asi není co říct, dneska se to muselo líbit. Dneska 6-0, ty jsi v podstatě za obranu tam neměl moc práce, spíš se potili obránci Meteoru. No, jako řekl bych, že pár útočníků tam měli šikovných, ale kluci vepředu to brzo otevřeli a ulehčili nám tu práci dál. Takže nevím, no jako, pak jsme už jenom čekali, aby mě padl nějaký gól a měl to Jirka s nulou, no. To je druhá naše nula, pokud se nepletu, že druhá nula a to určitě pomáhá vždycky obraně i brankáři k tomu, aby získali ještě víc toho sebevědomí do dalších zápasů. Přesně tak, myslím, že druhá nula, no a musíme dát nějakou sázku ještě s Jirkou, kolik jich bude, ale pomáhá to určitě. Rado, přejeme, ať se daří v dalších zápasech tahle série prodloužit a budeme se těšit na další pěkné výkony týmu. Podobně, děkuji. Ahoj. Takže David Průša zavokrouhlil svoji střeleckou bilanci v tomto týdnu na 10. Na tréninku nevím, David, kolik stál gólu, každopádně v poháru 8 v týdnu a teďka dneska 2, takže takový střelecký týden si ještě asi neměl, předpokládám. Tak to jsem určitě neměl, ale k šancí bylo hodně, jak jsem konečně začal někdy proměňovat, tak jsem rád za to samozřejmě. Jsem rád, že jsme vyhráli konečně zase. Vždycky hráváme teda teďka furt, takže dobrý. 10 gólů za 2 zápasy, pohár plus mistrák, a to procento úspěšnosti tam ještě pořád nebude moc vysoký, vzhledem tomu, kolik jsi to v těch dvou zápasech ještě neproměnil. No pořád ani vysoký, na začátku tyčka, mohlo to být lepší, na začátku z dvou šancí mohl být nějaký aspoň jeden gól, i v tom poháru bylo víc šancí, tak ale důležité, že jsme vyhráli a něco tam spadlo konečně. Ten první gól pro tebe, velice příjemný, do prázdné brány, to bylo jednoduchý. Jo, to bylo super. Politora výborně přebránu, já jsem mu nastavil nohu.
Druhý gól si šel sám na golmana, tam si trošku přemýšlel, jestli to pustit nebo ne, a pak si to zakončil pravačkou, pokud se nepletu. Jo, to bylo pravo, jsem to chtěl bouknout prostě na bránu a trefil jsem před ním tyž dobře, no. Naštěstí to tam spadlo. Jsi zase v základní sestavě, jak se ti samozřejmě hraje v týmu momentálně, když takhle se podařilo udělat série a dobrý výsledky, je to příjemný, předpokládám. Je to příjemný, samozřejmě hraje se mi dobře, protože máme výbornou zálohu, takže těch šancí, kolik já můžu mít, je hodně a záleží jenom, jestli to proměním nebo ne, no, a kluci hrajou výborně, takže šancí je dost. Davide, takže děkujeme za branky a taky za rozhovor a doufáme, že budete pokračovat podobným duchu i v dalších zápasech. Díky, a taky, díky.